jsem seděla, pak ještě jednou jsem seděla a pak jsem si řekla, že už jsem ten film videa dost. A přicházím jenom nakonec, aby vycítila, jaká je atmosféra sálu. A až se bude promítat v Polsku, tak budete sedět nebo půjdete až na... Už se to promítalo. Už se to promítalo, začalo to asi před dvěmi, před třemi týdny už skoro. Liší se to hodně, když se to promítá v Česku a v Polsku, ta atmosféra v tom sálu? No tak uvidím všechno, jak to bude. Až se všechno jsem ještě necítila, jaká bude atmosféra. No v Polsku to je, to zvláštní, protože... Kontext politický se změnil mezi tím, jak jsme ten film dělali, mezi tím, jak Olga Tokarczuk psala svůj román a pak jsme dost dlouho dělali ten film, jako psali scénář a pak připravovali a pak natáčeli, to jsou 4-ročná období, takže to trvalo dlouho a postprodukce taky byla dlouhá, no takže mezi tím se úplně změnila situace, řekla bych duševní a politická. Lepšímu. No, ta nová vláda, já jsem jako takový nepřítel toho, co oni dělají, protože myslím dokonce, že je to velice nebezpečná, jsem z toho moc smutná. Ale oni to tomu říkají, jako ta nová polská, nový polský režim, tomu říkají dobrá změna, což je trošku tak, jako, tak pravdivé, jako když hlavní plátek tiskový Sovětského svazu se jmenoval Pravda. A Agnieszka Holandová, polská režisérka, je dnes hostem Radiožurnálu. Na film Českosti mrtvých se zaměříme za okamžik. A vaše otázky, jako vždycky, posíláte na www.radiožurnál.cz. Host Lucie Výborné.